Takže dobrý den, vítám vás u druhého dílu druhé série Otylých filmových komentářů. A dneska tady budu trošku v takové roli sidekicka, protože málo kdo ví, já to teda vím, že tady Pavel je veliký fanoušek Batmanu od Christophera Nolana. Je to tak, Pavle, nemýlím se v tom? Ne. Nemýlím se v tom, opravdu je velký fanoušek. Takže vás chytrého diváka asi napadlo, že dneska budeme probírat tu trilogii, co pan Nolan z části napsal, z větší části režíroval. A tak nebudeme to nějak zdržovat, začneme. Batman začíná. Tak Batman jak Batman začíná? Začíná v roce 2005 a jakožto origin má takovou snadnou pozici, si myslím, že? No moc ne, ty vole. Já si myslím, že jo, protože mají na čem stavět vždycky, prostě vědí, jak ta v jakýchkoliv vznikla, jako jet, tak nějak. No, abyste tady měli toho odborníka Davida S. Goyera. Jo, který napsal takový prdy jako trilogii Blade, a dokonce ten třetí úplně nejdebilnější díl dokonce zvládli zrežírovat, a teda dost blbě. A napadlo ho, že nejlepší bude, když Drákulu bude hrát wrestler, takže nebyl úplně asi dobrý tak. Ale nevadí, tak vraťme se teda k tomu Batmanovi, jak já to nějak uvedu. No tak jasný, že po té Bartonovské verzi bude ten nový Batman, protože začali valit ty civilní komiksy, mnohem civilnější. A myslím si, že největší problém je právě jsou ty místa, kdy to tak civilní není. Víš, taková ta dráha v tom městě, nebo ten chrám v těch horách, jakože kde cvičijou nějaký ty lidi, co pak ovládnou svět, tak tam to působí podle mě blbě komiksově teda. A moc se to k tomu zbytku nehodí. No, tak jako Christian Bale si to tam dává, vypadá tam uplakaně, když má vypadat uplakaně, a vypadá tam, že má vážnej zánět v hrtanu, když má mít vážnej zánět v hrtanu. Nebudem si dělat srandu z jeho hlasu, to už je trošku... Je to trapný, ale mě se to vlastně líbilo už tehdy. Bylo to fajn. Tak, navíc je takovej urputnej a fakt se hodí na tu, no, na tu tak Batmana. Každopádně se Nolanovi díky v té době už velkému jménu podařilo ulovit tady spoustu superherců do vedlejších rolí. Pavel vám o nich něco poví. Tak kdo se ti tam líbil? Líbil se ti Morgan Freeman? Morgan Freeman je super, že jo, o tom se nemusíme vůbec bavit. A v té roli mohl být ale kdokoliv, protože ta je tak strašně nulová, ta role toho Freemana. A tak ten Freeman to povyšuje právě. Jakože tam má si 5 vět, že tam hraje. No, a tak dává si to, no. Michael Caine, že jak Alfred. Liam Neeson. Jako borec, co je v klášteře. No jistě, no. No, takže si to dávali, dobrý to bylo, ale mě tam tehdy dost vadila ta nepřehledná akce, kdy Nolan neví a stříhá to tam jak o závod, zleva zprava zleva. Jo. Není vůbec jasný, co se tam děje. Vždycky tam chvíli běží Batman, chvíli se tam rychle jenom stříhá, nic to není moc. Takže akce celkem podle mě na hovno. Docela zajímavý záporák, ale pro mě je ten film trošku takovej schizofrenní. Trochu schizofrení. On by chtěl být jako komiks, ale chtěl by být i psychologický drama a chtěl by být kde co a je od všeho něco. Trošku jak se to Nolanovi někdy stává, víš, jakože ty filmy se snaží být tak všechno, tak furt ze všeho všechno, až tam ze spousty věcí moc nejsou. Ale i tak jako slušný origin, u mě za 75%. Pavle, jenom 75. Je to tak? Je to tak. U mě za 90. Což je zvláštní. No, ale tak jako vydělalo to, mělo to celkem úspěch a jako pokračování přichází Temný rytíř a tady už musím říct, že prda. Tady to je film, který změnil filmový svět. Pavle, a proč ho změnil? No to by mě zajímalo, Pavle. Tak je to, já to řeknu nějak zkráceně, ono to takový docela květnatý názor, tak je to film, který dokázal spojit jakoby takovej ten klasický spektákl, plný těch atrakcí, s fakt jakoby poměrně dost až jakoby taková freskovitým dramatem se spoustou postav, který se jakoby věnuje úpadku jednoho města vlivem prostě absolutního zla. Tady jsou totiž ty komiksové prvky použitý hrozně šikovně tam, kde kdyby se jednalo o serióznější film, byste si řekli, tak tohle už je přehnaný. Ten Joker už je fakt jako přehnaný, co on všechno zvládne. Ale tím, že to je komiks, to je to výborně použitý, jakoby ta nadsázka toho komiksu právě na tohle, že vám nevadí prostě, že je to trošku takový přepálený. Spíš jakoby čekáte
a co všechno si ještě na ty postavy zesype a jaký fatální situace, které by jinde působily hrozně vykonstruovaně, budou potkávat. V tomhle směru prostě té konstrukce je ten film uchvatnej. Akce, sice Nolan míň stříhá, za to o to zmateněji je to prostě konceptuálně udělaný, už je to lepší, jsou tam i nějaký efektní místa, ale prostě ještě tak, protože Nolan by to na akci prostě neutáhl. Jo, kdyby to měl být takovej ten, když si vzpomeneme na minulý díl, takový ten marveloidní typ komiksového filmu, tak by to byl fail prostě, protože to není prostě taková prvoplánová nadsazená zábava. Jo? Ale podle mě ten film fakt prda. A proč se líbil tobě, Pavle? Co mám po tomhle tom ještě jako vyprávět, vole. No, takže tak, dobrý. Tak jo, takže ten rytíř každopádně naprosto zásadní. No, tak potom začal teda po tom masivním úspěchu, jak u kritiky, tak u diváků, kdy se jako z tak zvláštního filmu stal takový fenomén. Kolik procent? 100%. Jo, taky, ku podivu. 100%, tady jsme se shodli, máme oba 100%. Tak si dal Nolan přestávku, aby natočil filmy, kde se lidem zdají sny ve snech. Ano, aby si z toho filmu vzal skoro všechny herce, mohl je prdnout do Dark Knight Rises. Temný rytíř povstal. Temný rytíř povstal a musel povstat, protože od začátku tam byl cítit ten tah na tu trilogii. Určitě to poškodila smrt Ledgera jako Jokera, který zjevně v té trojce v tom scénáři dost figuroval a není tam. A tady už je to hodně blíž i tomu Dark Knight Returns, se to jmenuje, ten komiks. Ano. Tomu je to už jakoby výrazně bližší, tady ten díl. A tam má Joker dost důležitou roli v tom komiksu, která v tom filmu logicky není, protože ten herec je mrtvý, že? Takže ho nemůže hrát. Jsme zjistili. Jsme se dívali na internetu, že to není možný. No prej ne, no. A Nolan ho nechtěl nahrazovat, no. No, to už udělal dobře. Sice nás kvůli jinému nahrazení připravil o paní, která do sebe nechala dobrovolně strkat penis Toma Cruise v druhém dílu, ale jak jsme to zvládli. Takže velké očekávání, lehké až střední zklamání. No, místama překombinovaná spatlanina plná logických nedostatků. Přesně tak. A strašný pokus o osudovost. No a tady právě to selhávalo na celé čáře. Osudový to pro mě teda moc nebylo. Jako... No, pro mě teda taky moc ne. Byl tam borec s maskou, na konci dost divnej zvrat, který na poprvé mě překvapil a působil osvěžujícím dojmem, ale logicky nedává vůbec žádný smysl prostě. No, mě to naštvalo už v tom kině docela, jako mě to tak, jako to srazilo tu postavu úplně, to je. No. Jo, no tak každopádně prostě hrozně jakoby velký krajíc ukousnutej a příliš malá ústa na to, aby ho zežvěkala na nějaké fakt vysoké úrovni. To. Přesně tak. Tam bylo smutný to, že jsem viděl, o co Nolanovi jde a jaký to chce mít a jak to prostě selhává. Zkratkovitost taková nesmyslná, že to působí, a kdyby se to odehrálo během týdne celý ten příběh, přitom to bylo vlastně v rozmezí půl roku aspoň. No. Což z toho není vůbec cítit. Za druhý, když tam přijde na řadu nějaká jakože akční scéna, nebo která má být nějaká epická, jak tam běželi ti policajti tím městem, tak to na mě působilo dost. To bylo už pitomý, no. Trapně, to vůbec celá ta linie s těma policajtama byla pitomá. A už od začátku že to bude nějaký takový na hovno, protože hned jak je tam ten jakože zlomený Batman v tom a najednou prostě je potřeba, aby se vrátil a střih a už je zase v kondičce, předtím tam leze s hůlkou, jak Jelimán a najednou je zase v kondici a dává si to tam, slaňuje se z baráku. Protože dostal strojek od Foresta Gumpa na nohu. Takže prostě tady bylo vidět, že jakože tam takových motivů, postav a takových situací tam musíme nacpat a prostě to všechno zaraz nešlo. Takže, ale zase jako, aby jsme nebyli tak kritičtí, když to srovnáme s tou jakoby blockbusterovou konkurencí, tak to pořád, jako, co to je zábava, nenudí se tam, že by to bylo vyloženě fail, jak třeba třetí Spider-Man. Který je fakt failovej, tak to rozhodně ne. Jo, tak jakože proč ne? Takže u mě teda za 70 a ze staré známosti, pane Nolane, ze staré známosti. U mě taky, no. Za 70 a celkově ta trilogie
vyznívá jak kmotr, že? Ten má jaký nejlepší druhý díl. Takže s tímhle poselstvím bych se rozloučil. Takže možná to tak udělal schválně? Že... Jo, no. Takže pane Nolane, už asi žádný trilogie stejně dělat nebudete, takže ať se vám ten Interstellar povede a bude to fajn. Takže my se loučíme. Papa. Příště přijde Sharknado, aby byla taky recenze nějaké opravdové kvality. Abych si moc protože to tady chybí kvalita. Jako u tohohle pořadu chybí opravdu kvalita. Ta se nedostává. Tak jo, tak a kde, už běžte. Co? Kde chybí kvalita, tam přichází trapnost, aby ji vyplnila, že? A tuk. Hodně tuku. A dorty. Tak co? No tam sedí, vole, a čumí, vole.